obětí, básnička, květina nebo vlastnoručně vyrobené dárky. Těmito gesty by měly být maminky zahrnovány celoročně, nicméně je světovou tradicí, že se mateřství oslavuje i oficiální cestou. V České republice je všem maminkám věnována druhá květnová neděle a na mnohých místech jsou pořádány hromadné oslavy. Nejinak tomu bylo v Dolních Dunajovicích, malebné vinařské obci, kde se na tamním tanečním parketu sešlo na 300 obyvatel, aby společně oslavili tento den. Je to oslava Dne matek, kterou pořádáme už po mnoho let pravidelně tady v tomto termínu. No a dneska jsme měli štěstí, protože máme pěkné počasí a doufám, že se to vydařilo. Den matek je jednou do roka a maminkám se patří poděkovat, takže proto se tady takto akce pořádá. Program zajišťovala především mateřská škola, a to třída Berušek, která si pro maminky připravila pohádkové vystoupení. Děti stvárnili pohádku o šípkové růžence a za doprovodu písniček z filmu Tři bratři nejen zaspívali a zatančili, ale pohádku rovnou zahráli. Viděli jsme tak bojovat udatné rytíře se začarovanými růžovými keři, aby pak probudili princeznu. Děti navíc vystoupení prokládali básničkami, které recitovali svým maminkám. Za mateřskou školku z Dolních Dunajovic vystupovala třída Berušek s pohádkou o šípkové růžence a krátkými básničkami ke dní maminek a třída Motýlci s tanečním vystoupením z muzikálu Děti ráje. Poté, kdy se představila třída Motýlků s muzikálovým vystoupením plným písniček Michala Davida, následovalo vystoupení skupiny Tancování pro radost, který funguje při Domě dětí a mládeže. Kroužek pod vedením Kateřiny Valeriánové zatančil na energické pásmo plné moderních popových melodií. Společenské dění má v Dolních Dunajovicích na starosti Sbor pro občanské záležitosti, který se také postaral o oslavu Dne matek. Mezi účinkujícími nechyběl ani dětský národopisný soubor Dunajek, který vede Marcela Kurucová. Dneska se mi to tady moc líbilo a bylo to tady docela hezký, hlavně, že tady je teď stín. My jsme tady vyspívali s pásemkem takové smíšené pásenko, Bratlenky, Aničko Zlárada a podobné. Mamince bych přál, hlavně ať mě nezlobí, ať mi dá čokoládu a že ji mám rád. Ženský pěvecký sbor v Dolních Dunajovicích existuje a zpívá již 15 let. Teď jsme tady zpívali ku příležitosti Dne matek. Je to každoroční tradice a tak zpíváme. A za 3 týdny máme tady sbor, máme tady takové setkání sboru tady z okolí, z Podluží a všude a budeme oslavovat to naše 15. výročí, takže těšíme se na to a jsme rádi, že jsme se toho takhle dožili a pořád se nám hezky zpívá. Mužský pěvecký sbor má v repertoáru především písničky z Podluží, ale i z jiných regionů moravského Slovácka. Mužský sbor z Dolních Dunajovic zpívá od roku 2001, takže je to 15 roků, co zpíváme. Je nás v současné době 18, dneska nás bylo trošku míň, protože včera byla trošku zabíračka, chodili jsme po sklepách a zpívali jsme, tak i ty naše hlasy jsou dneska takové unavené, tak není to jenom ten náš vzhled, který dneska je takový trošičku horší, ale i ty hlasy jsou takové unavenější. Zkoušíme každý týden, v pátek, večer. Je to pro nás takový odpočinek, to není jenom zkoušení, ale je to takový odpočinek. Vypadneme z domu, povykládáme si, zaspíváme, přineseme si vzorečky vína, ochutnáme. Všem maminkám, mladším, starším, hodně zdravíčka, hodně domácí pohody, úsměv na tváři a aby byli pořád tak hodné na svoje manžele, tak jak jsou doteďka.